Postáhne si to. Op, rána. Víš, tam jsou výstupy. Jo, postáhne si to. Jeden centr, který jsou napad dopravní nohy. Samozřejmě dole, kde bude. Jo. Dělej to tam na tu stranu, jo? A to bylo, když se vyskřívej, dělej tam na ten rýzor, jo? Máme vejít. Dobrý den. Dobrý den. Jo, bude nám to půjde. Jo, bude nám to Takhle ho pojedeme. 6.